Teďka už musí trošku nabírat rychlost. Pojď. Tak, to bylo o fous. V dalším kole už to bude o dva fousy. Potlesk pro Aleše. Jinak teď jsem si toho všimnul. Když máte dobrý snowboardový boty a nechcete, aby vám tam nateklo, tak si je stáhnete strečovou folí. To je jenom taková vychytávka, to je jedno. Patrik Netroufal, Vojta Dlouhý, Robert Urbánek, pojď. Patrik už zdaleka asi chce končit. Patriku, chceš je dál? Pustíme ho dál? Já to neslyším vůbec. Jo. Hele, kuci, od těch čtyř kolek. Tamhle. Dobrý to bylo, dobrý. Pěkný. Vojta Dlouhej a Robi Kurbánek, Terka, první pětka. Pojďte. Pořadí, jak chcete, nebo jinak. Pojďte třeba double. Jinak počasí se dneska vydařilo. Máte někdo teploměr v mobilu, kolik je třeba stupňů? Protože mě je vedro, vole, si připadalo, jak byl v sauně, vole. Tak pojď. Tady vidíte názorný příklad, že není zima. Potřebujete mi akorát dobrý board shorty, vole. Takže, 7-2 Vojta Dlouhej. Vytáh se, zatleskejte mu, protože to je bombardák. Od začátku jede takhle v krátkým. Jo, jo. Zlatý časy. Takže Vojta Dlouhej, Robi Kurbánek, Terka Kovaříková, další pětka. Batman Michal Majer, Tybis Ondra, Roman Bartovský. Robik, dobře, ale Robik má dneska namazáno nějak. Hele, ty máš namazáno. Vykostím tě. Takže Robert Urbánek, potles pro něj, Terka Kovaříková, Michal Majer, Tybis, Ondra, Oktábec a Roman Bartovský. A Libor Šebec, ta další pětka. To je elegance, co? Co to je elegance tohle? Kluci, komu se to líbilo? Nám se to líbilo moc a nejvíc máme rádi proužek. Tybis, máš rád proužek, vole. A potles pro Tybise, to je ono, to je ta dílka. A teďka vám Čulda ukáže s HBčkem skoro nedokouřeným, jak to dá, vole. Ale Čuldo, udělal bys mi radost, kdyby si to přeskočil úplně na ten stánek tam dozadu, tak zkus to. Venca tady dneska není. Jinak máme kamaráda Vencu otce, to je vlastně, máme ještě takový Benesto Porno Racing Team, naši skalní kamarádi to znají, máme takový jako hardkorový trička, na kterým je třeba Dolly Buster a ty takový ty holky, co manželky nám zakazují a chlapi to baví, takže limited edition kolekce během jara bude na boardreklama.cz. To je jedno. A Venca, náš kamarád, na bouřňáku jel nahatej, úplně nahatej ve strečový folii a skočil normálně backflip. Samozřejmě to nedojel, ale ustál to. Takže Ondra, Tábec, pojď! Potles pro Ondru! Hele, už jel Batman nebo ne? Hele, Batman, já ti do toho nechci kecat, ale koukni hejbnou prdelí, vole, protože my už chceme vyhlašovat, vole. Alo, chceš jít hned? Kuci, musíte počkat, protože teď pojedou proužky. Takže Ala Dalecká jede hned. Takže Ala Dalecká, potles, protože ty proužky, ty jsou pro dnešní den trendy. Jinak retroparty ve stanu večer, holky, který přijdou v proužkách, tak zažijou neskutečné věci, ale neskutečné věci. Potles! Trošku ty nohavičky lezou nahoru, chtělo by to mít ty, co tomu říká. Vy víte, co myslím, podvazky třeba. Takže Ala Dalecká jde skoro do finále. Teď mi tam hapruje C
Co je s tím Batmanem? Tak pojď 7-4, Roman Bartovský. Jo, to je miminek. No pojď sem, ty dudleku, ale jedu. Jedu na ty ruce, vole. Tady tomu se říká, tohle to skákání by měl umět každý snowboardista. Protože jako z kopce dolů na snowboardu umí každý. Ale takhle jako poskakovat na frontside a otočeně na back, to vám vysvětlím na party, to je jedno. Takže jeden. Takže to byl Roman Bartovský, Libor Šebesta 7-7. Jo, ten je rtuťovitej, vole, to poznám. Takže Libor Šebesta 7-7, potles pro něj. Batmane! Dělej! Batman! Ztratil masku, on jí dal tý holce, co ho vytáhla. Pojď! Jinak Batman už leta jezdí v neoprénu značky GAL. Značka GAL je taková kultovní anglická značka. Mám od nich asi 4 neoprény, fakt jsou hodně dobrý. Protože v té Anglii ten oceán nebo to moře, jak je to studený, tak tam se nedá ani v létě jezdit bez, jako na Baltu. Takže, to byl Batman, Michal Majer, Josef Neumajer, Míra Vrátný, Honza Vlček a Véna Paták. Zdravíme policii České republiky, která nad tím dohlíží. A jak si tam s těma čtyřkolkama má to značky? 82, má to značky kuci, má to značky, nekontrolujte jim to. 82, potles pro něj. Šťouhněte ho, půjde dál nebo ne? Tyma ten skočil tak, až se mu mohly patky nahoru. Takže Míra Vrátný, Honza Vlček a Venca Paták je kategorie nad 50 let. Pojď, 6-2, Míra Vrátný. Tady vidíte, že to rybano, když máte dneska, opravdu ty proužky dnešní den vedou, když máte proužkovaný overall, tak ono vás to potlačí. Pojď! Superman, grab, hello, pozor, Máťo, uhni, uhni. Jo, velký kulový, hele. Ne, je dobrý, jde dál. Jdeš dál. Tohle by se dalo urychlit, kdyby měli ty řemínky odvázání marker, který znáte, ty, co jste 70 a starší, jak jsme to měli, když vám to za jízdy vypadlo, tak vám ty liže do prašenu neujeli, ale nafackovalo vám to. Benco, že jo? Pojď! Venca Paták! Starý kocour náš, pojď Venco, 6-4! Jo. Venca ví, že má krátkej neopren. Tak nedělá píčoviny, že jo, to je jasný. Zkuste trošičku si zahrát ty dlaně, ne, pojďte. Levá strana, pojďte, jdeme. Beno. Jdeš na tu Spartu nebo nejdeš? Nejdeš, tak jsi mrtvej Vena, vole. Tak a Red Bull Mobil už nám přejíždí do takový tý melancholických 80, jo, 80, Čulda junior, teď bude Čulda velký, Ondra Levický a Jakub Trčka a poslední šestý kolo, takže Čulda velký s lyžemi Sporten z Nového Města na Moravě. Jinak kdybyste se chtěli naučit skákat, tak ten náš skokan Aleš Valenta má tam někde okolo, ty mý kamarádi tam chodí skákat, trénovat backflipy a frontflipy. Hele, Čulda, to je výsměch, ne, s těma hulkama, na co se odrážíš, ty kokoško. Potles pro Čuldu!
Takže, podle mých propočtů, takže v tom mám pořádek, Ondra Levický 7-1. A Jakub Trčka 7-9. Jo. Co je? Proč mě tleskáte? Ondro, pustíme ho dál nebo ne? Teď je otázka, jestli chce? Pozor, on potřebuje na velkou, to je jasný. Ne, v tom stanu. Ne. Jak? Prosím vás, vytáhněte mi někdo hráběma tusky. Pane učiteli, my bychom chtěli tisky.